Jste se zúčastnili tohohle, čeho? Tohle klání krásného, který vůbec není o cenách, ale je o zúčastnění. Je o cenách, slyši jsem u těho. No já jsem neočekala, co ty kecáš. Je to o tom, že Roman prohrál. Neprohrál. Tak byl druhý. Je to o tom, že má zvládne všichni rádi. Roman nemůže že jste tady, tak jsme rádi, protože jste tady a... A jestli to vyhraje Lukáš, anebo jestli to vyhraje tady Peťa, tak... Tak to není. Tak máme to celkem jedno. Mně to je celkem jedno, chtěl si potom k tomu řekne svoje. Ale děkujeme, že za náma přijdete a že tady můžeme i v dubnu udělat takový krásný večer. Krásný den a ne krásný večer. Večer ještě bude krásný, jo? Takže... Vytávno, dobrý, pojď! Já jsem byl lékař. Ale ten byl to, asistent byl to. Já jsem zjistil. A proto ten borec si ten chodí tam dohromady, ale to zhrál prka. A vyhrálo. Lukáš! Od firmy Faja. Faja Štěpaní. Faja Štěpaní. Firma Faja Štěpaní. Ne, sponzoráš foto. A to je to. Čago!